Děkuji, že jsi dorazil. Dneska přijal pozvání Jiří Machurka, hráč Čavky. Ahoj, děkuji za pozvání. Ty seš Google vzdorný, takže já dneska nechám tablet zavřený a pojedeme prostě z patra a uvidíme, k čemu se dobereme. Takže já doufám, že mi v tom trošičku pomůžeš a uděláme třeba takový uvolněnější díl. OK. Co nám řekneš k letošní sezóně? Už vlastně zbývá poslední zápas, jestli se nepletu, nebo dva? Dva zápasy. Tak už je nějaký čas asi jako bilancovat, co se vám povedlo, nepovedlo, tak jak to teďka odnotíš? Jestli se bavíme konkrétně u nás o Čavce, no, tak u nás jako vládne spokojenost. My jsme jako nováček si dali jasný cíl, dali jsme si cíl záchranu a vzhledem k tomu, jak přebor je těžká soutěž a vzhledem k tomu, že vlastně se potřebuješ vyhnout posledním čtyřem místům, tak jsme byli zachráněni pět kol před koncem, což pro nás bylo jako velký úspěch. Že jsme si tu sezonu mohli dohrát jako v pohodě a nemusíme se tam prát teď ke konci, tam, jak se tam mydlejí ty ostatní. Takže jako za nás jednoznačně jako úspěšná sezona jako nová pro nováčka. A nebyl to malej cíl zbytečně? Nemyslím si, že to byl malej cíl, protože my jsme do přeboru šli samozřejmě s velkou pokorou. My víme, co jako je to za soutěž. Čavka samozřejmě přebor dlouhodobě vždycky hrála, potom se to jednou sezonu nepovedlo. Paradoxně tři sezony potom to trvalo vrátit se zpátky kvůli covidu, takže my jsme do toho šli určitě s velkou pokorou a opravdu jednoznačný cíl, jediný náš, byla opravdu jako záchrana s tím, že ideálně ta záchrana, jaká se nám povedla, aby byla jako v klidu. Aha. Takže opravdu spokojenost jako u nás. No a co příští sezonu? Protože když jsem vás letos viděl a viděl jsem vás třikrát, tak mám pocit, že to mělo jako zestupnou tendenci spíš ty výkony a že teďka jste tam poskládali docela slušný tým, si myslím. Jo, to asi jo, dá se říct, že určitě. Nicméně, co jsme se bavili s trenérem, nebo co trenér nám říkal v kabině už nějaký nástřel na příští sezonu, tak vzhledem k tomu, že si myslíme, že přebor bude příští rok ještě kvalitnější než letos, takže do toho půjdeme asi se stejným nebo možná jako hodně podobným cílem. Bude prostě určitě jednoznačně na prvním místě bude nespadnout, hrát v klidných jako vodách a když se podaří jako něco navíc jako tady v té sezóně, když nám tam vyšla určitá pasáž, tam kdy jsme jako bodovali, udělali jsme šňůru v řadě, posunuli jsme se hodně jako nahoru, tak jedině dobře jako. Proč si myslíte, že bude přebor ještě kvalitnější? Myslíme si to proto, protože ty týmy, který nahoře jsou, tak na kvalitě nestratěj. Ty týmy, který se zachránějí, tak si myslím, že příští sezonou budou odolnější. A ty týmy, který postoupějí, tak tam bude velká kvalita. Myslím si, že nechci někoho urazit, troufám si říct, že bude větší kvalita těch týmů, který postoupí, než těch, který teďka sestoupí. Takže v tom si myslím, že bude ten přebor příští rok jako ještě kvalitnější, než je teďka. Pojď se podívat na baráž. Chtěl bych, nevím, jestli to úplně časově zvládnu, ale jako mám to v plánu určitě. Už jsme se s klukama bavili, že minimálně tu středu bychom asi dali. Jak to bude potom ta odveta o víkendu, to uvidím časově. Rád bych to viděl, ale uvidíme. No. Já se na to strašně těším. Jo, jako baráž jako hodně zajímavá, no, takže nezávidím to těm manšaftům, ale pro jako diváka je to super. Jak těžký bylo vyhrabat se z té A třídy? Těžký to bylo. Ono jako samozřejmě vyhrát jakoukoliv soutěž, ať je to nějaká hodně nízká nebo úplně ta nejvyšší, je samozřejmě těžký. Je to těžký, jsou tam ty týmy, nechci říkat úplně všechny vyrovnaný, to v té A třídě úplně jako není, ale ty týmy, které jsou do toho pátého místa, tak prostě je těžký jako je porážet. Jo, byly tam týmy, příkladně z Braslav, prostě, která se teďka pere o postup taky, se kterou my jsme třeba udělali jenom bod ve dvojzápase. Čili to znamená, že my jsme neměli tu sezonu v té A třídě, tu postupovou sezonu takovou, že bychom to všechny jako přijeli a vyhráli jsme s nějakým obrovským náskokem, vůbec nebylo. My jsme vlastně soutěž sice vyhráli, ale se stejným počtem bodů jako Bráník, kde jsme měli lepší vzájemný zápas, takže nebylo to nic jednoduchého rozhodně. A v přeboru to nemáte teda ambici teďka nějak v nejbližší době zopakovat?
Myslíš jako vyhrát? Myslím jako vyhrát. Jo, tak jako samozřejmě, každý říká, my do každého zápasu jdeme s tím, že ho jdeme jako vyhrát, ať je to soupeř tabulkově lepší, tabulkově horší, ale jako rozhodně nejdeme do sezony s tím, že jdeme vyhrát Přebor, to ne. Dobře. Hele, a víš, proč jsem si tě vybral vlastně sem, nebo proč jsem na tebe scháněl číslo a chtěl jsem, aby jsem přijel? Ale rozhodně jako nevím, naopak jsem se jako divil, že jako proč zrovna já, si myslím, že se mnou bude nuda tady, takže opravdu nevím. Jako. Mě jsi jako zaujal na hřišti tím, jak se tím bavíš. Přišlo mi vlastně hezký, zároveň trošku vtipný, že třeba i pasáže, kdy jste jako prohrávali, ty jsi tam jako začal řvát něco ve smyslu jako tyjo, to musí diváky bavit, dneska to padá, něco takového. A přišlo mi, že se tím fotbalem hodně bavíš, tak viděl jsem to správně, nebo jsem viděl něco, co tam není? Jo, tak asi jo, ale fotbal je prostě moje celoživotní jako vášeň, hraju to od 6 let. Což je opravdu hodně dlouho už a jo, já mám rád, když jsou ve fotbale jako emoce veškerý, když prostě tomu fotbalu, ale já jsem mu dal v životě tak strašně moc jako času a pořád mě to tak strašně moc jako baví, že to je možná jako prostě odraz toho, no potom v tom zápase už. No já nevím, jestli to můžu říct, ale tak tobě už je 39. Ano, přesně tak. 40 se blíží. Ano. A co tě udrží pořád vlastně na tom hřišti, ať už zdravotně, anebo právě nějaký, jako učení, nějaký motivaci a vždycky stají všichni se všema bavíme o tom, kolik to stojí času a úsilí vůbec, jako, co tomu musí člověk věnovat. Hele, u fotbalu mě drží v první řadě chuť, jako mě to opravdu strašně baví. Jo, baví mě na tom spousta jako věcí. To by tady bylo asi na hodně jako dlouho. Tak ale minimálně tak hoďku, jako máme, tak klidně můžeš. No, prostě mě to opravdu strašně jako baví. Je fakt, že zdravotně to není úplně ono. Bolí to jako v mém věku, to fakt bolí už, ale dá se to pořád ještě, musí to se tomu jít, teda já tomu chodím trošku naproti. Myslím, udržování toho zdraví, nějaký protahování prostě a tohle to všechno musím tomu dávat jako navíc, zatímco kluci jdou a na tréninku jdou hned do baga, tak já potřebuji tu svoji půl hodinku ještě na jako dopředu. Takže to jako se samozřejmě musí, bez toho nejde, ale co bym se mi u toho drží u fotbalu opravdu jako tak chuť, no, mě to opravdu baví prostě. A často jsem tady i řešil nějaký generační rozdíly, tak jaký to pro tebe je, když teďka vám tam přijdou nějaký kluci třeba, co vylezli někde z juniorky nebo z dorostu, přijdou do toho Ačka, tak seš takovej ten typ, jako co tam o nich zve, ježiš, ta vaše generace a za nás byli kluci tvrdší a vy jste másla a jaký seš v tomhle? Hele, já si myslím, že asi tak půl na půl, no. Já v kabině se jsem měl zeptat kluků spíš, jako. Ale jako v kabině já beru všechny sobě rovný, jo, všechny, co se týče jako na hřišti, všechny z kabiny beru za svoje kamarády, jsou to prostě parťáci, ale samozřejmě je potřeba udržovat nějakou hierarchii, to si myslím, že je strašně jako důležitý ve sportu jako obecně, takže jako vzhledem k mému věku, tak jsou tam určitě samozřejmě jako věci, kterýma já jsem prošel taky jako mladý, každý jima prošel a myslím si, že je povinnost ode mě jako od starého prostě si k těm mladým nějakým způsobem chovat trošku autoritativně, aby jako oni měli ten směr, protože bez toho to nefunguje. Jako. Ty mladí kluci jsou takový, já byl stejnej, rozvrkočený a potřebuji usměrnit trošku, ať už od realizačního týmu, tak od té starší části jako kabiny. Tak to je prostě. Že udržíš nějaký řád. Jo, určitě. Ale musí se to jako. Já jsem toho názoru, že se to musí, jako, že to je fakt důležitý. Ale řekněme, jde o nějaký pokuty, nebo spíš o nějaký tvůj, řekněme, mentoring fotbalový. Jo, mentoring určitě. Na hřišti se snažím klukům jako předávat to, co já jsem během té celé své fotbalové kariéry jako pochytil i třeba od těch starších kluků taky. Ale je to spíš takový, opravdu někdy mám pocit se staršíma klukama, co tam jsme, že jsme fakt vychovatelé. Jako, že dneska ty mladí kluci prostě opravdu jsou někdy kolikrát jako děti, jsou to mamánkové.
A spíš jako tady v tom je potřeba jim trošku jako opravdu je učesat tady, protože někdy člověk jako jasné, co jsou ty kluci jako schopný předvíst. A teď myslíš na hřišti nebo obecně jako co se týče fungování v tom fotbale, anebo jsou to třeba i jako mimo fotbalové věci, které ty s nima řešíš? Ale obecně prostě. Jsou to jak fotbalové věci, tak fotbalové věci v kabině, fotbalové věci na hřišti, ale je to i jako mimo. Mm-hmm. Jo, neříkám, že jsou to všichni jako jo, úplně takhle, to určitě ne, ale jako většina. Většina, prostě. A můžeš prozradit něco konkrétního, nebo nebudeš tahat? Ale konkrétně můžu říct, včera předevčírem na tréninku trénovali s náma už posunutí jako dorostenci a trenér jim říká, kluci, začínáme prostě 11. července, zaříďte si jako prázdniny, aby to všechno klaplo. A ten jeden řekl, že tady jako celý červenec nebude, když jsme se optali, kde jako budeš, takže nejdřív na dovolenou k moři, což v pohodě, protože začínáme až toho 11. to se stihne, a potom jako řekl, že jde k babičce. Že prostě tady celý červenec nebude, protože jde k babičce, a že vlastně tady bude jako srpen, což je vlastně u něj jako v pohodě. Takže to prostě pro mě je úplně opravdu něco neskutečného, protože to prostě za mě, když já byl v Hojku, se jako nedělo. To neexistovalo. No a ty jsi prošel mládež kde? Já jsem prošel mládež od 10 let, jsem byl motorletu. Mm-hmm. Úplně na začátku jsem začínal v nějakých 6 letech klasicky do třídy, přišel nějaký trenér, dělal nějaké nábory, začínal jsem v nějakých Nebušicích, pak se to jmenovalo Mabapa, do 10 let. A v 10 letech s nás sebral trenér tam většinu kluků a vzal nás sebou jako na motorlet a od 10 let jsem tam byl vlastně do nějakých, no, 33 asi. No to, co ty říkáš, tak s tím jsem se taky setkal a vlastně i z pozice trenéra, a ty úplně jako nemáš pochopení, že jo, pro tyhle ty babičky a že nikdo... Ne, to nemám, no, to určitě nemám. Že nikdo nejde na zápas, protože má někdo narozeniny. Ne. Chápu, no, ne. Ale... Bohužel se tahle doba asi změnila, no, nebo jako, já nevím, jaký ty, my jsme od sebe přes 10 let, něco málo asi, odhaduju. A nevím, jak to bylo u vás, ale u nás prostě, kde jsem hrál, tak ten fotbal byl pro nás jako pro ty kluky číslo jedna, no. Ale ještě v těch týmech jako Čavka asi je, kdy dorostenci třeba úplně si nemyslí, že jsou profíci, tak holce to jako tolerovalo, no, protože ty kluci, ty seš rád, že ti tam jako přijdou vůbec vlastně, že v těch dorostech v té mládeži, jo. Ale jo, jako úplně přesně jak říkáš, jo. Prostě za nás to bylo jinak. Dneska ty kluci neberou fotbal jako číslo jedna vůbec, v žádném případě jako nezřídka se stává, že my, když jdeme na trénink, tak dorost trénuje tam 5 a to mají u sebe jako 3 trenéry, což je obdivu, to jako pro mě neuvěřitelná věc. A přesně, oni mají jiné priority, oni mají na prvním místě něco jiného, na druhém, na třetím, na čtvrtém, pak je asi fotbal, že když na něj nepřijde, nic se jako neděje. A přesně, a hlavně taková doba, co teďka jako pozoruju hodně často, že ty kluci hrozně brzo končí, což si myslím, že do budoucna může být docela průšvih. Já jsem nad tímhle samým úplně taky přemýšlel, protože přesně já jsem, mám jako partu kluků, že jo, prolezli jsme nějak spolu třeba juniorky dorosty a vím, většina z nás jako hodně někde hrajou prostě, ať už je to divize, přebor, třetí liga, někdo jezdí do zahraničí, ale vím, že se jako tak držím u sebe. Ale mám i mladšího bráchu, jsou to jenom 3 roky a vím, že tam už se to, tam hodně těch kluků jako vylezlo z dorostu, dobře, nedostal jsem se do ligy, kašlu na to, vlastně budu dělat něco jiného, no. A teď si říkám, co vlastně bude s těma nižšíma soutěžema, že se ty taky jako potřebuješ zaplnit hráčema, tak mám trošičku strach, no, ale ono to asi nějak se jako to vždycky udělá. Jo, ale to jako dopadne, to jako určitě. Fotbal jako i neskončí, to je jasný, ale bude toho jako ubejvat. Ono je to opravdu už strašně zná teďka, jo, ubejvají hráči, ubejvají rozhodčí prostě, ubejvají, dá se říct, jako bafuňáři. A myslím si, že to bude jako nabalovat se, že toho bude postupem času jako víc a víc. Jako třeba od teďka za generaci, za nějaký 20 let, si myslím, že jako dospělí týmy budou asi hodně zredukovaný. Já si myslím, že to opravdu nebude mít kdo hrát. Rozhodně jich nebude tolik, jako jich je teďka, nebo jako třeba dřív bývalo. Nedobro si představit, kdo to bude hrát. Neříkám, že všichni končí, to tak není, ale přesně jak si říkal, jo, prostě ty kluci mladí
procházejí dorostem, mají nějaký vidiny, já byl stejný. Já jsem si taky myslel v 16 letech, že budu hrát ligu, Bundesligu, ligu mistrů. Potom jsem prostě vylez z dorostu do chlapů, zjistil, že jsem prostě obyčejný dřevák, jako jsou všichni ostatní, ale ten fotbal jsem měl rád a zůstal u mě prostě, opravdu prostě strašně jako hrozně vysoko a platí to do teďka. A toho si úplně u těchto z těch mladých kluků teďka jako nevšímám. Neříkám všichni, některý jako jo, ale hodně jich to tak nemá. Ty jsi zmiňoval nějaký svůj mentoring. Plánuješ přejít do pozice trenéra? Nevím ještě, nevím. Ale zkoušel jsem nad tím přemýšlet, úplně nevím. Nechávám prostě dojet nejdřív jako hráčskou kariéru a pak se uvidí. Jako. Jak dlouho myslíš, že to ještě bude dojíždět? Hele, já vždycky říkám, že dokud mě to bude bavit a hlavně dokud mi bude sloužit zdraví. Ale myslím si, že asi už to hodně dlouho nebude. Jako. Že prostě opravdu já to cítím na sobě, že to jako bolí. A potom už opravdu to bude nejspíš jenom taková jako kopana někde s kamarádama, někde na pácku. Nějaká handspalka, kterou já jsem jako nikdy nehrál, vždycky mi to hrozně mrzelo, ale neměl jsem na to ani čas a bál jsem se, abych se jako u toho nezranil. Takže si myslím, že... Já jsem se tam zranil dvakrát. No, opatrně. takže jako tenhle ten přebor, mám hrozně rád, tuhle soutěž mám opravdu strašně rád a jak dlouho tady... To nemusíš jako říkat jenom, že jsi tady v tom podcastu. No, ne, to jako k tomu se možná ještě dostaneme, ale přebor jako opravdu soutěž, kterou mám opravdu hodně rád. Já jsem ji jako v životě toho moc nenahrál přeboru. A když už jsem tam hrál, tak jsem měl to štěstí, že jsem hrál vždycky jako vysoko. Dokonce jsem měl to štěstí ho dvakrát jako vyhrát, což bylo super. Ale abych se k tomu vrátil ještě, hele, těžko říct. Na příští rok jsem připravený ještě a co bude ten následující, to nevím. A na co dojíždíš? Jsou to kolena, kotníky, celkově? Hele, já musím zaklepat. Mě se vždycky jako vyhejbali naštěstí těžký zranění. Já jsem nikdy neměl zranění těžce koleno, neměl jsem zranění těžce kotník, nebyl jsem nikdy na operaci. Takže to se mi jako naštěstí vyhejbalo, ale čím jsem starší, tak tím častěji jsou to svaly, no, praskají mi svaly, to je prostě, já se uzdravím, praskají mi lejtko, 5 týdnů, uzdravím se, praskají mi zaďák, zase 5 týdnů, 6 týdnů prostě a takhle jako je to furt dokola a mě třeba utekla celá zimní příprava tady tím, úplně opravdu celá. Já jsem naskočil do přípravy až někdy vlastně týden před mistrákem, což vzhledem k tomu, že bylo asi 4 měsíce jako volno, tak to bylo fakt málo a hrozně mi to jako chybí ta zima, takže spíš tadyhle, no, spíš ty svaly a tohle kolem toho. A se zádama mám problémy teda taky, no, a to už dlouhodobě. U těch svalů je blbý, že tam vlastně nikdy nevíš, kdy už je to dobrý a kdy vlastně to ještě dobrý není. Jo, přesně tak, no, přesně. Takže chápu. Ale jak jsme se bavili o té fotbalové budoucnosti, tak jsem se ještě chtěl pozastavit u těch rozhodčích. Páč, já s nima mám takový specifický vztah, já jsem vždycky ten první, co na ně huláká. Ale z druhé strany vlastně rozumím tomu, že to nikdo nechce dělat. I kvůli lidem, jako jsem já. Myslíš, že je někde řešení? Řešení čeho? Teďka nevím, řešení toho, aby těch rozhodčích bylo dost. A byli dobrý. Hele, dobrý budou, když se vypískají prostě. To je jako se vším. Jako rozhodčí, který bude pískat, tak bude sbírat zkušenosti, bude se zlepšovat. To také prostě. Ale... co udělat pro to, aby jich bylo víc? Já nevím, jako těžký. Jo. Už dneska je prostě vidět opravdu, že jich je málo, protože jedeš po Praze a vidíš billboardy, že staň se rozhodčím, scháníme rozhodčí, prostě vidíš to reklamy v televizi, což je svým způsobem jako zajímavý, že prostě opravdu jsou reklamy na to, aby ty rozhodčí přitáhli. Ale já nevím, no, možná... Bavil jsi se tady o tom s Podvajzem, bavil jsi se tady o tom s Radimem, já jsem jako stejného názoru, jo. Já bych se k těm rozhodčím zkoušel obecně jako fotbalová veřejnost, ať už jsou to hráči, funkcionáři, fanoušci, všichni, já bych se k tím zkoušel chovat líp, oni se nezaslouží to, jak se k tím všichni chovají, prostě nezaslouží, hele já už jsem starý, jo, takže já už se s nima jako bavím jinak. Když jsem byl mladý, tak jsem na ně taky hrozně zlej. Nadával jsem jim prostě, viděl jsem to všechno strašně špatně, že nám ubližují a že dělají schválně a že to prostě neumějí. Já to vidím samozřejmě jinak, ty kluci, já jsem rád, že tam jsou. Jako já se nechci dožít doby, kdy se bude hrát přebor a bude pískat jeden rozhodčí, protože prostě na ty lineový už jako nebude, jo. To bych nechtěl, takže já si jich jako vážím.
připojuji se k podiumu, k Radimovi, prostě k té výzvě, nechme je bejt, važme si, jako, že to dělají, protože přesně, kdo z nás by to dělal? Já bych třeba nepískal, protože já bych to na to jako neměl. Já bych neměl na to, že na mě řvou domácí, řvou na mě hosté, řve na mě lavička, druhá lavička, řvou na mě diváci, všichni mi nadávají, prostě prakticky jako to vypadá, že nikdo nemá rád, ale já je rád mám, já to řeknu, já je rád mám prostě. Okay. Já jsem za ně rád, bez nich to nejde, ten fotbal bez těch rozhodčích nejde prostě a že písknou špatně, písknou, no, tak jako my to kopneme taky špatně, že, samozřejmě, takže já to vidím takhle, teď už ve svým věku. Co jsi teda vlastně všechno vyzkoušel, když mluvil jsi o přeboru, tak kde máš všude odkopáno? Hele, já to mám jednoduchý, já jsem kopal přebor divizi 3. ligu. Takže tady ty tři soutěže. A vlastně ještě vlastně teďka, když nad tím přemýšlím, tak když jsem úplně začínal v Chlapech na motorletu, tak tam tenkrát Bčko bylo ještě v B třídě, tak je možný, ale to si nepamatuju už, že jsem možná naskočil sem tam za Bčko nějaký B třídě. Když se tam, ono se tam potom, bylo to období, kde se furt postupovalo z B třídy do A třídy, z A třídy hned jako do přeboru tenkrát za Stýblíka. Takže možná tu B třídu a A třídu taky vlastně. No a pozor, a s Čapkou jsem vyhrál A třídu, vlastně jsem chtěl říct, že šmarem úplně vypadlo teďka, jasně A třídu. No takže B třída možná, A třída přebor divize 3. liga. Byl jsi někdy blízko profi fotbalu? Nemyslím si. Ne, to si nemyslím. Jako vyloženě druhá liga, první liga, to já jsem dřevěnej, jako to... Takhle jako vysoko, to mě... Jako, ale můžeme se bavit o tom, kolik těch dřeváků, nějakou tu profi smlouvu někde má. Hele, to asi jo, ale ne, to mě jako ani nelízlo, to ne. Takže myslíš, že ta třetí liga byl nějaký tvůj i fotbalový strop? Myslím si, že jo. Mm-hmm. Já jsem třetí ligu hrál tenkrát s motorletem, ty jo, no, to už ani nevím, jestli to bylo 20, tam někde nějakých, teďka už to 13 let zpátky. Měli jsme tam Bčka předtím, než je zrušili ještě. Bčka ligových týmů, byla to jako hodně dobrá soutěž. My jsme spadli tenkrát. A nevím, tu druhou ligu se nemám srovnání, já jsem ji jako, viděl jsem ji samozřejmě hodněkrát, je to jiný, než když jsi jako na hřišti. Takže nevím, ale myslím si, že ne. Myslím si, že ta třetí liga, tak jak já si mi zažil, tenkrát byla těžká, tak myslím, že to byl můj strop, jako, že navíc jsem jako neměl, si myslím. Dokdy jsi třeba řešil, jakou soutěž hraješ, nebo jak moc se někde prosadíš a kdy už jsi si začal fotbal vyloženě jenom třeba užívat? Hele, já jsem takhle nikdy moc nebral, že bych řešil, jako, kam až to jako může dojít, protože já jsem vlastně, jak jsem říkal, já jsem byl celou kariéru do 33 let jsem byl jako na motorletu, od mládeže, od 10. Čili to znamená, že já jsem byl v té kabině, kde jsme měli jako skvělou partu. Opravdu musím říct, že to byla jako úžasná parta. Dodneska jsme jako velký kamarádi všichni. A já jsem to neřešil. Já jsem prostě hrál fotbal, chodil jsem na ty tréninky, chodil jsem na ně rád, hrál jsem rád fotbal, zápasy a že jsme mydlili divizi, pak se nám podařilo postoupit třetí ligu. Rád jsem chodil prostě i za Bčko, jako, takže já jsem to neřešil, co bude příští sezonu a jestli mi někdo zavolá, tohle to vůbec. Jako. Já jsem hrál prostě fotbal. A proč jsi to motorletu odešel? Myslím si, že nastal můj čas. Já jsem končil na motorletu, myslím si, moc hezky. My jsme vlastně hráli, já jsem podzim ještě celý odehrál, ten poslední rok, kdy jsem byl, tak podzim jsem ještě odehrál Fáčku. Hráli jsme nahoře, hráli jsme v opustu do 3. ligy, nakonec se to teda nepovedlo těsně, ale podzim jsem z toho už vypadl, trenér už se mnou úplně jako nepočítal, což mě úplně jako nevadilo, protože já jsem celý jaro potom odehrál s Bčkem a to jsme vyhráli ten přebor, takže to bylo super. Takže tam tě to vlastně bavilo a Jo, hele jo, protože taky, jak v tom A týmu, skvělý kluci, parta, tak v tom B týmu taky, jo. Tam byly mladý pušky, opravdu jsem hrál s těma mladýma jako klukama, který byli opravdu jako dobrý, je to vidět dneska, co ty kluci jako kopou vejš, jako jak se prosazujou ve fotbale, tak tenkrát to byli opravdu jako mladoučký kluci, kteří vyšli prostě z dorostu motorletu a já tam s nimi jako starší kluk a opravdu jsme to jako projeli ten přebor,
nějak do posledního kola jsme se přetahovali ještě s Třeboradicem a udělali jsme teda spoustu bodů. Jestli si to dobře pamatuju, jsme udělali nějakých 76 bodů. Což je prostě 25 výher, jedna remíza ze 30, to je dost, si myslím. A bylo to jako skvělý, no. Opravdu mě to bavilo, jako. Tahle sezona mě bavila, ta moje závěrečná motorhle, to mě bavilo hodně teda. A jsem si užil. Tam pro tebe místo neměli už potom. Myslíš? Myslím v tom Bčku, že jsi odcházel z motoletu, už jsi stál třeba Bčku. Hele, ani nevím, že to takhle jako dopadlo, že jsem odešel, mě se ozval Li. Pár týmů se mi ozvalo, jestli bych neměl zájem jít jako za nima. Na motorletu mi jenom řekli, že se mnou nepočítají dál v A týmu. Hele, B tým prostě, no já to bral tak jako, že to takhle prostě dopadlo, že to byla ta třešnička na dotu, že jsem to s tím Bčkem vyhrál, rozloučil jsem se tam se všema, vybral jsem si tým, do kterého jsem jako odešel a tak to jako bylo. Vlastně já jsem se vlastně na motorletu s nikým ani nebavil, jestli by byla možnost tam zůstat nějakou jako jinou formou třeba než tom A týmu, s nikým jsem se nebavil, takže to dopadlo, takže jsem se zbal věci a šel jsem zase o dům dál jako no. Co tě zavedlo až do Čavky? Hele, do Čavky, to asi jednoduchý, no, já jsem šel za trenérem Novotným, já jsem vlastně za ním šel už právě z motorletu, rozhodl jsem se, tenkrát jsem šel do Hořovic, kde on trénoval, ty hráli taky divizi, takže jsem šel za ním, znali jsme se z motorletu a on potom vlastně skončil, asi o půl roku dřív než já, o tři čtvrtě roku dřív než já v těch Hořovicích a zakotvil v Čavce a když já jsem potom končil v Hořovicích taky, tak se mi ozval, já jsem říkal, jo, proč ne, jako půjdu klidně rád jako za ním. My si jako rozumíme, jakým způsobem, vyhovujeme si. Takže jsem šel do Čavky a to hlavně taky proto, protože já jsem chtěl opravdu do toho Přeboru. Jo. Už jsme u toho. Já opravdu Přebor mám rád jako soutěž, je prostě je to takový domácí, je to pražský, všichni se tady jako hodně znají, bych řekl. Navzájem, já znám jako mraky lidí pomalu v každém týmu, jako, takže to mě jako baví. Je to, není to náročné jako na dopravu, i když teďka se tam sešly tyhle ty... Hele, mně přijde, že já nevím, od koho jsem to slyšel, ale že se Přeboru říká tramvajová liga. Jo, jasně. Mně přijde jasně. Jako největší blbost, protože já nevím, protože do Kolovrat nejezdí tramvaj. Já nevím, kolik těch týmů bych vyjmenoval, napadá mě Hostivař, tam bydlím, tam tramvaj určitě jezdí. Admirata už vlastně to nehraje, tam taky jezdí tramvaj kousek. Na spoje by se asi došlo tramvají, jako, už je to teda dál od té tramvaje, ale já nevím, jestli vyjmenu další, no. Hele jo, tak to je asi, to má společného, nebo ten název má spojitost jako s Prahou jako takovou prostě, že jo, Praha tramvaj. Jako jo, ale to jsem chtěl říct, že jako ona ta dojezdovka je skvělá, akorát zrovna teďka se sešly jakoby přesně, jo, máš tam tenhle ten trouhelník, jako uří Němec prostě, jsou tam Královice, jsou tam Kolovraty a co já jsem dlouho nevěděl, protože my s tím hrajeme vlastně poslední kolo venku, že vlastně ještě v Kolodějích hraje jako Bčko Žižkova, no, tak to je takový jako úplně, nevím, jestli by si pomalu neměli otevřít nějakou svoji středočeskou soutěž, protože to úplně jako Praha, no. To já byl kyselý, já jsem si normálně koupil auto, když jsem jako šel hrát Přebor. Takže tím jsem hrál venku, dojížděl jsem, ale že to vždycky jako ty kluby nějak jako zajistili tu dopravu, ale teďka já jsem si musel koupit auto kvůli Přeboru. No, hele jo, ono jako ve srovnání právě s těma soutěžma, které jsou vejš, divize třetí ligy, to je fakt jako nesrovnatelný. Jo. Tam tyhle cesty do Chebu, do Budějovic, do Krumlova prostě, do Sokolova a tyhle, to je fakt šílenost prostě. To jako já jsem toho najezdil leta letoucí, opravdu mraky a musím říct, že prostě když sedneš do autobusu, jedeš 2,5 hodiny někam, kde musíš být hodinu a půl před zápasem, 2 hodiny trvá zápas a zase 2,5 hodiny zpátky a ještě tě tam prostě, ještě tam křápneš 3-0, tak to jako, jak říkám, já mám emoce u fotbalu rád, ale postupem času potom už mi to jako nechutnalo tohle. To jako, proto jsem řekl dobrý a konec prostě a ve svým věku už na to kašlu a už chci být jenom v Praze, jako už nechci cestovat. A teď ti dám šanci pochválit, co fotbal Praha.cz, co jsem tak pochopil, tak nějaký podcasty jsi slyšel? Slyšel. Co vůbec tak obecně, jako ty články, typovačky, sleduješ to všechno, baví tě to, nebo to tak nehltáš? Ale sleduju to hodně, jako články samozřejmě, jak říkal Radim, jo,
já hned v pondělí ráno, a protože stávám brzo ráno do práce, tak hned v pondělí opravdu na tu pátou si to otvírám. Hned si to jako přečtu souhrn celý toho víkendu, je to skvělý, jako články, je to perfektní. Jo, souhlasím s Radimem, že prostě v těch vyšších soutěžích to vůbec není, jako, jo, jsou tam nějaký pokusy, ale zdaleka to jako nedosahuje tyhle úrovně, takže fotbal, práce, to je opravdu jako skvělá, jako skvělý webový stránky jsou to, já to mám moc rád, baví mě to, podcasty jsem slyšel, ne všechny teda, slyšel jsem možná půlku, výborný taky, jo, je prostě nemá obdoby jinde, nikde nic jiného jsem jako nikde takového neviděl, je to skvělý prostě. A jak říkám, no, jako fotky, sestřihy videí, jo, to se vidíš celý kole. Kluce dobrý. Jo, jako to je jako opravdu úžasný, jako, že si pustíš prostě sestříhaný všechny jako góly, to je jako perfektní věc. Jako za mě opravdu super, musím říct, že jako super. No, když zůstane v Přeboru, napadne tě někdo, kdo tě třeba letos zaujal ze soupeřů, z hráčů, nějak někdo, kdo ti třeba utkvěl v paměti, koho si koho bys vyzdvihnul? Já, ale toho by bylo jako strašně moc, toho já jako úplně teď nevím, koho bych vyloženě jako vybral úplně jako top, ale jako dokázal bych říct opravdu jako hodně asi, no. Kde začít? Tyjo. Ale ani nevím teďka, jako nevím, kde začít, ale jako opravdu tam toho je jako, myslím si, na všimnutí tak strašně jako moc, že bych mohl jako vyjmenovávat opravdu hrozně jako dlouho. Ať už prostě střelci, ať už prostě jako postavení v tabulce, ať už některé jako zápasy, které končily jako zajímavýma výsledkama, nečekanýma výsledkama, ať už prostě jo, nějakým způsobem předsezónní přestupy a vůbec jako všechno. Myslím si, že toho je, já si myslím, že v Přeboru se toho děje hodně jako zajímavého. Což je dobře, není to nuda. A měl jsem na mysli třeba, nevím, nějakýho hráče, kdo tě třeba jako zaujal nějakým svým výkonem, koho si třeba předtím neznal, víš, nebo někdo takovej, nebo jestli třeba někdo nějaký týmový výkon, že jste třeba s něma první půlku hráli nic moc a druhou půlku ti přišlo, že třeba ten fotbal jako dostal grády. Něco takového, ale jestli nic takového nemáš, tak jako posledný. Ale nemůžu asi říct, že by mě někdo vyloženě z hráčů překvapil, protože já všechny znám, ne osobně, ale jasně. Tak nějak jako z doslechu a tím, že jako mě fotbal baví, tak se tomu věnuju hodně, to jako sleduju všechno. Takže asi nemyslím si, že by mě někdo vyloženě překvapil. Ale jo, třeba mě třeba překvapil Vyšehrad, jo, že vzhledem k tomu, jak vypadal na podzim a jak vypadá na jaře, tak to si pro mě bylo celé jako překvapení, to jsem nečekal. Nemají vůbec špatný tým. To jako musím říct, že pro mě bylo docela překvapení, že se to takhle jako vyhrabali v uvozovkách, protože ještě samozřejmě ještě bojují o záchranu. Takže to, potom musím říct, že mě hodně překvapily Kolovraty, když jsme si hráli na podzim, protože náš podzimní zápas v Kolovratech, kde jsme sice vyhráli 2-1, ale byli jsme prostě 90, nebo tam hodně nastavovali, my jsme tam byli 105 minut jako na kolotoči, to jsem dlouho nezažil, takovejhle, jako aby soupeř měl takovouhle kvalitu. Na jaře, když jsme s nima hráli, tak jsme doma prohráli 2-0, už to takový teda nebylo, ale na podzim to teda hodně sedlo, to mě hodně překvapilo. Že paradoxně body neudělali, ale... Jo, přesně tak. Když nás točili, tak jsme to tam urvali my a doma, když u nás doma, když už nebyli takový, tak nás se střeli 2-0. Takže to bych asi vyzvihl určitě. A potom bych asi vyzvihl dva zápasy, když jsme hráli doma s Kopaninou, vedli jsme 2-0, prohráli jsme 5-3. A když jsme teďka nedávno hráli na Dukle, taky jsme vedli 2-0 a prohráli jsme 5-4. To byly takové jako zápasy, si myslím, hodně zajímavý, divoký. Myslím si, že jsme se prohráli jako vlastníma chybama, ale nic to nemění na tom, že ty týmy, přestože my jsme vedli 2-0 o dva góly, takže opravdu potom rozjeli takový jako kolotoč střelecký, že to je taky chvályhodný, si myslím. Jako. Byly to moc hezký zápasy oba dva. Zmínil jsi trenéra Novotnýho. Řekneš nám něco víc o něm? Myslím si, že velice, jak to říct, jo, jako zná ho hodně lidí, taková jako velice známá postava neligového fotbalu. Tak jestli můžeš popsat jeho práci, protože já jsem ho viděl jako stát na lavice, ale ho vlastně jako neznám. Já jsem se s ním nikdy nesetkal.
Tak jestli bys mohl nějak blíž, bez toho aniž by ses musel bát, popsat, jak fungujete vůbec. Hele, zajímavá otázka. Já proti trenérovi Novotnému bych rád nechtěl. Nechtěl bych být jako v týmu soupeře, aby stál na druhým, jako na druhý lavičce proti nám. To bych nechtěl. Já ho mám rád. Já se s ním rozumím. Chápu spoustu lidí, že si s ním nerozumějí, že prostě asi hrajou na jiné noty. Tomu rozumím, ale jako já bych těmu řekl jednu jedinou věc, a to je ta, že kdyby dávali všichni fotbalu půlku toho, co on, tak tady máme fotbal úplně jako na jiný úrovni. Hmm. Asi takhle bych to shrnul. Protože to, co on dává fotbalu a to, co všechno tomu jako věnuje a obětuje, to je hraničí podle mě se šílenstvím. No, často se tady s těma lidma o tom bavím a i proto jsem rád, že můžeme dát vlastně takovýhle prostor se, nechci říct, odprezentovat, ale trošku jako nasvětlit to, že ty lidi, co ten neligový fotbal dělají, tak to jsou všechno jako srdcaři, no, protože tam ti za to nikdo nic jako nedá, nebo já nevím, jestli je pár týmů, kde si třeba kluci jako přilepší nějak penězma, nemyslím si, že jich je jako tolik, konkrétně třeba v té Praze, takže si myslím, že furt stojí za to připomínat, že tyhle ty lidi, ať jsou to přesně trenéři, hráči a vůbec veškerý ty lidi, co ten fotbal jako neligovej dělají, tak si zaslouží jako velký obdiv. No, já, mám, souhlasím. Tam jako jsou, no. Určitě, souhlasím. Rozhodně. Takže tak, no. Takže to platí i u pana Novotný. Ale jako násobně, opravdu násobně, jako to musím říct, že tady v tom určitě. Zmínil jsi, že vstáváš brzo do práce. Když jsem si tě sem zval, tak si tvrdil, že jako nejsi ničím zajímavý a nevím, proč se jako takhle podceňuješ, tak přijde ti tvoje práce jako strašně nezajímavá, když bychom se třeba měli bavit o tom. Hele, nezajímavá ne, to já se jako nepodceňuju to vůbec, jenom tak jako, že jsem si říkal, tak o čem se bavit zrovna se mnou. Hele, práce, já dělám práci, která mě baví, já vlastně v podstatě se ráží, že řídím. Já vstávám hodně brzo, skočím do malého auta, rozvezu si věci malý, pak sám něco kýdlu, dám si nějakou snídaní něco, pak skočím do velkého auta, do dodávky, rozvezu věci jako velký, takže já jsem jako šofér, no. Já jsem takový jako opravdu to hodně jako najezdím. A to mě jako baví a dokážu si poskládat tu práci tak, aby mi časově jako vyhovovala, což je důležitý, si myslím hodně, to spousta lidí nemá anebo neumí. A takže to mě jako vyhovuje a no jo. Jezdíš po Praze? Převážně to máš fakt nervy, že tě to baví, protože hele, já jsem si vyzkoušel rozvozy a přesně tím, že jsem hledal práci, která jde nějak skloubit s fotbalem a vždycky to byl problém, protože kolikrát i tu třetí ligu já jsem potřeboval ve tři vypadnout z Prahy, což jako těžko najít takovou práci, tak já jsem si vyzkoušel rozvozy jídla a všeho možného a neměl jsem na to nervy, jako vím, že lidi to zvládají dělat 8 hodin denně i víc. A já jsem po třech, po dvou, jako nedával jsem to. A ne, že bych byl jako nervák, ale za prvý jako bylo to vyčerpávající, člověk si řekne, že jenom sedí v autě, ale je to vyčerpávající, no a za druhý ta doprava, no. Jo, hele jo, to je jako ta doprava v Praze je opravdu příšernost, to jako jo. S tím já se kolikrát hodně jako peru, kolikrát jsem si říkal odpoledne, když jsou špičky, tak jsem si říkal, ne, to ne, už na to kašlu. Vždycky jsem si to teda do teďka rozmyslel. Ale já to mám půl na půl, protože já když vyjíždím ráno, když dělám tu, jako ten ranní okruh, tak to žení spí. Takže já to profrčím, nikde nikdo není, semafory pomalu ještě problikávají, takže to já si rozvezu úplně jako na pohodu. To je super, to mě baví, když nikdo nikde není, nikdo tě nepřekáží, nikdo tě nenadává, prostě nikomu nevadíš ty, to je jako super. A potom jako odpoledne přes den, to už je horší, ale jako jo, mě to baví i tak, jako nadávám u toho, ale jo, baví mě to. Baví mě to. Člověk si uleví. A jak dlouho už to děláš? Hele, o, leta letoucí, jako, jako dlouho, no. Hlavně já to tak různě skládám, občas něco vypustím, něco si zase přiberu. Já hodně spolupracuju v práci s Honzou Piškem ze Zličína, jsme velký kamarádi,
Takže to tak nějak plácáme jako dohromady, vždycky něco jako nabereme, něco vypustíme a navzájem si vyvíjíme, když někdo potřebuje, jeden potřebuje vypustit, druhý veme za něj a tak, takže to nějak skládáme hromady. A no, leta, je to fakt leta už dlouho. Takže ty funguješ nějakou formou živnostníka, že nejsi úplně zaměstnaný, ale nabíráš si podle přesně toho, jak potřebuješ. Přesně tak, přesně. OK, a můžeš prozradit, já nevím, ráno vozíš pečivo, nebo... Hele, je to opravdu jako, je to strašně jako různorodý. Ráno naložím, hele, denní tisk, noviny prostě, občas naložím letáky, rozvezeme, jo, odpoledne nějaký balíky i pro firmy, jako opravdu tak nějak, co se naskytne, co je třeba prostě. Já si říct opravdu všechno, jako. A jaký to je biznis? To si nakoupíš auto a scháníš zakázky, je tam jako velká konkurence, nebo jsou nějaký firmy, které ti dohazujou vyloženě, že vědí, že tady máme k dispozici tohohle člověka. Jak tohle funguje? Si to můžeš trošku nastínit? Hele, já musím říct, že konkrétně u nás to bylo tak, že nám to prakticky všechno jako padalo do klína. Jo, od každého trošku, ze všeho, co si říká. Něco jsme si našli sami, přivzali jsme si to, potom se nám někdo ozval, hele kluci, já vím, že tohle děláte. Tak jsme si zase vzali od nich, něco jiného jsme vypustili a tak. My jsme vlastně nikdy nepotřebovali s Honzou, bavím se o nás dvou, nikdy jsme nepotřebovali vyloženě, že bychom řekli, hele, máme do čeho píchnout. To se prostě nikdy nestalo, jo? Že my naopak toho máme jako tolik, že jsme museli třeba opravdu se něčeho zbavovat. Takže já ani nevím, jako konkurence určitě je, ale já jsem nikdy nezažil to, že prostě jsou, že hledáš prostě v letákách nebo v inzerci, jako, že aby ses jako uživil, to ne. To my prostě naopak, my potřebujeme někdy jako opravdu si jako odtrknout. No a jak dlouho to ještě vydržíš? Hele, to je samý jak u fotbalu, jak dlouho mě to bude bavit, jak dlouho mi bude držet zdraví, protože taky na ty záda to není úplně jako ideální, ale v tuhle chvíli mě to jako hrozně baví, vyhovuje mi to, takže zatím neplánuju. Až to nepůjde, tak to nechám bejt a skočím na něco jiného. A šlo by to, řekněme tak, že by ses už posunul jenom do role někoho, kdo tu práci třeba zprostředkovává? Hele, to nevím, jestli by mě to úplně bavilo. Myslím si, že ne. Já bych jako mám rád, když přiložím tu ruku dílu. Já si to i rád sám jako udělám. Nejsem ten typ, který by si vychoval jako zaměstnance a potom jenom to jako koučoval, řídil, to ne. Já prostě jsem takovej, že já si to rád udělám sám ty věci. Jak zvládáš trénovat a hrát po 8 hodinách v autě? Ale někdy to je i díl. Někdy to je míň, někdy to je díl. Hele, jako bolí to, no. Bolí to. Jako neříkám, že to nebolí. Kolikrát prostě se na ten trénink jako přemlouvám. Ale to zase já nejsem takový, že bych jako vypouštěl to vůbec. To a já samozřejmě dobře vím, že jako moje tělo ty tréninky potřebuje, že bez nich prostě to už je úplně, to jsem kaput. To je horší než s nima. Ale jo, musí ten člověk, jak říkám, jako když toho musíš, nebo já to mám nastavený tak, že prostě sám sobě vždycky řeknu, že musíš umět si odpočinout. To je důležitý. Že když už opravdu vím, že toho je hodně, tak musím ubrat. Odfrknu si prostě, naberu síly, dobiju baterky a jede se dál. Plánuješ na léto? Na léto, hele, vzhledem k tomu, že začínáme 11. Tak takže my vlastně skončíme 17. je poslední zápas, nějaká rozlučka proběhne, to se těšíme hodně. Pak budou nějaký, kolik to vychází, 3, necelé 4 týdny volno. Hele, já nevím, mám tam nějaký turnaje po sezóní ještě s kamarádama, co jsou ty víkendový vždycky, na to se těším taky, u toho je vždycky legrace, přespíme nějaký stany, něco takový, máme si nějaký pivo, to bude jako super a a pak už zase pomalu bude vylídka jako na letní přípravu, která bude jako hrozně krátká, jsem slyšel, že snad první mistrák by měl být přeborový snad 5. jako srpna, což je až úplně strašidelně, jako brzo mi přijde. Takže ono to bude opravdu jako kratoučký, no. Ale to je super, no, oproti té zimě, že tam se teď skytáne. No, tak zima to je zas úplně, to je jak nebe a dudy, jo. Tam opravdu teďka my jsme skončili někdy v půlce listopadu a začali jsme v půlce března, to je půl roku skoro, to je šílený. A odjedeš celou tu zimu přípravu? Hele, jako obyčejně jo, já jako trénuju rád, protože já hlavně z té zimy potom žiju jako celý rok, jo. Já se snažím vždycky to nabušit co nejvíc. A letos mi právě ta zima jako opravdu skoro celá jako utekla a tím víc to teďka bolí, opravdu, že jo, já to fakt cítím na sobě, prostě já jsem promarodil tu zimu, já jsem měl ten sval, uzdravil jsem ho a na druhém tréninku mi praskl jiný. A pak zase třetí ještě, takže
Takže opravdu z té zimy jsem se chodil koukat, jak tam kluci dřou makaje a já jsem z toho neměl vůbec nic a teď mi to chybí, bolí to. No rád bych vyždímal ještě tvoje zkušenosti, hlavně ty fotbalové. Jak to podat? Když bys teďka třeba tady měl svoje 18-letý já a měl bys mu říct, hele mladý, poradím ti tři věci. Buď do života, do fotbalu, nebo cokoliv tě napadne. Co bys sis, nebo respektive někomu v takovém věku, kdo se věnuje fotbalu, poradil? Hele, já si myslím, že strašně důležitá je, tu já jsem měl hrozně málo, a myslím, že obecně je to strašně jako zanedbaný u nás, je regenerace. To bych, kdybych tady seděl a mluvil k sobě samému 18-letýmu, tak to bych si jako vložně přikázal. Větší regenerace určitě. Ta si myslím, že je důležitá, a kdybych jí býval měl víc, nebo kdybych jí vůbec měl, tak si myslím, že by teďka to bylo jako mnohem míň. A těch zranění by bylo míň, takže to určitě. Rege. A těžko říct, já bych si asi nic neřekl, já bych chtěl, abych si to celý jako prožil. Já bych chtěl, aby ty zkušenosti jsem si sám jako nabral, tak jak jsem je nabral, a nechtěl bych si něčím jako ulevit. To asi ne. Já bych si neporadil nic. Kromě regenerace bych si neporadil nic. Okay. A do života ty nic nepadlo. Ale taky ne, prostě taky ne. Já jsem byl takový dlouho, jsem byl takový samorost, takový jako takový jako divočák, když jsem byl jako mladý. Máš nějakou historku? Jo, ale to nejde. Historek je hodně. Takže já jsem jako rád za to, co jsem si v životě prožil jako mladý kluk. A jako nic z toho bych jako rozhodně nechtěl vrátit. Takže na nic bych se neupozornil. Já jsem si to prožil rád. A klidně bych to zopakoval, o to jsem asi znovu. Hele, nebudu tě dál ždímat. A ty už si podcasty slyšel, tak ano. Tobě jenom teďka teda dávám prostor, jestli víš, co říct, nebo co chceš říct. Jo, já v první řadě bych chtěl všechny vás pozdravit, všechny, co se zajímáte jako o fotbal, ať už pražský nebo obecně. Popřát vám všem pevný zdraví, důležitý. A přemýšlel jsem nad tím, mám takovou jednu myšlenku, která mě doprovází, dá se říct, hodně dlouho, a to je simulování fotbalu. Mm-hmm. Já bych chtěl... Já jsem tě viděl zvedat někoho. já bych chtěl, pojďme to všichni jako zkusit, pojďme to zkusit jako zlepšit. Jo. Já si myslím, že i když spousta lidí říká, že simulování prostě fotbal ho má tak strašně jako vžitej, že do něj jako patří. Podle mě do něj nepatří. Prostě ve simulování by byl fotbal lepší. Já například jsem toho názoru, já bych ho trestal jako hodně, zpětně klidněji. A jo, já sám jsem vyrůstal, prostě do dneška to i vidím, a když jsem vyrůstal, tak za náma chodili prostě trenéři a bafuňáři do kabiny a říkali, a padejte tam, a proč si nespadnul prostě, a to je špatně, takhle to být jako nemá. V porovnání s jinýma sportama, prostě tady to opravdu v tom fotbalu je takový humor, který tam podle mě prostě nepatří. Taková jako rakovina, který pojďme zkusit všichni společně prostě to zkusit nějakým způsobem jako uzdravit a jako vymítit. Vím, že to je těžký, že to jako opravdu je téměř jako nemožný asi, ale já jsem to nikdy neměl rád. Nikdy prostě jsem neměl rád jako padání a simulování a tohle. A to je jediné, co bych chtěl říct. Pojďme to zkusit bez toho. Fotbal bude rozhodně, jsem o tom přesvědčený, fotbal bez toho bude rozhodně lepší. Jako. Jo, to, jako, to ti tady odklepnu. Ono i, promiň, že ti teda narušuju tvůj závěr, ale i těm rozhodčím to pomůže, když budou vědět, že se nesnažíš ochcát, ale že prostě ležíš jenom, když se fakt něco stalo. No. Takže, jednoznačně, určitě. Takže myslím si, že asi neexistuje někdo, kdo by byl proti tomu, co říkáš. No. Tak to ti děkuju za podnětnou myšlenku na závěr. Tak jo, hele, tak moc děkuju za rozhovor. Já děkuju za pozvání, ahoj.